Ahoj, já jsem Dan, zdravím vás z Thajska. Momentálně se nacházíme v Bangkoku. Konkrétně na okraji části čtvrti Klong Toi, jo srdce Bangkoku, uprostřed velkoměsta, kde se luxusní moderní budovy střetávají s chudobou. Klong Toi je největším a nejstarším slumem v Bangkoku. Žije tady takřka 100 000 obyvatel a dost z nich pracuje právě tady na tom trhu. Dost z nich tady v té čtvrti bydlí nelegálně. A já jsem se dneska rozhodl, že se společně podíváme do hlouby tohohle obrovského tržiště. Nejsem tady dneska sám, jsem tady s Aničkou, která je v Bangkoku na 3 týdny na jazykovém kurzu a rozhodla se, že to půjde prozkoumat se mnou, protože jí samozřejmě zajímá, jak vypadá autentický Thajsko a nechce vidět jenom ty moderní věci, ale zajímají i nějaký lokální zážitky. My se postupně dostáváme k branám tohoto tržiště. Taková zajímavost je, že tady opravdu narazíte na ty pravý férový ceny a spousta zboží právě tady z toho tržiště se pak nachází na dalších stáncích, v restauracích, ve street foodu a vlastně ty majitelé tady těch menších street food stánků, restaurací, nějaký přeprodejci to ve velké části nakupují právě tady. Celá tato oblast se nachází u řeky Chao Phraya a nejvíc tenhle trh samozřejmě žije ráno. Je tady spousta čerstvých ryb, čerstvých mořských plodů, čerstvého masa. Ahoj. Dostáváme se do sekce s čerstvým masem. Musím říct, že místní trhovci to s nožem opravdu umí. Kdyby to neuměli, tak si myslím, že by hodně rychle přišli o prsty. Tady odsud pravděpodobně maso, který se dáváte v restauracích. Tady jsou žáby, které se ještě hejbou. Myslím si, že je hrozně zajímavý tohle všechno vidět, protože tohle jsou přesně takový ty místa, kde se člověk úplně třeba nepodívá, když jede do Thajska jenom na dovolenou k moři. A je to hrozná škoda, protože samozřejmě i tohle je Thajsko. Anička říkala, že je dobrá v anatomii zvířat, tak vám tady řekne, co všechno si můžete koupit. Tady například jsou pravděpodobně játra, bych chtěla říct. Žaludky, střeva. Ty mrtví ptáci jsou taky dobrý, no. Žebra, prasečí uši. Tady například bych řekla prasečí, i když nevím, jestli ten na prasečí moc malý. A pravděpodobně prasečí srdce.
Au, a jo. Co je to za hlavu? No. Hodně bych přemýšlela. Trochu se bojím říct, co to je. Protože... Já si myslím, že je to pejsek. No já si myslím, že taky. Protože prasečí hlavu to opravdu nemá. Játra, srdce, kusy žeber. Tohle vypadá, že budou ty plíce, ty šedý. Prasečí uši tady jsou, prasečí rypáky. Jo, už několikrát jsem viděla prasečí uši. Pařáty. To je reálně bod stehínek až pod všechno. Ledviny. Tady reálně najdeš úplně všechno. Tady dokonce i prasečí kůže. A kusy plíc jakoby těch průdušek. Protože to tmavý, takový to suší, tak to jsou průdušky a plíce. To se třeba dává psům. Teda u nás se to dává psům. Je hrozně zajímavý sledovat, v jakých podmínkách oni to tady skladujou, protože když si všimnete, tak to není v žádný lednici. Občas je to v nějakém ledu, ale zajímalo by mě třeba, jak dlouho to vydrží čerství, než se to zkazí a než to bude úplně nepoživatelný. Procházíme tady sem a tam částí masnou a troufnu si říct, že tady člověk nakoupí úplně všechny vnitřnosti a části, na který se jenom vzpomene. Rybičky se ještě mrskají. Až se domrskají, tak budou vypadat takhle. No. Tohle jsou střeva asi, bych řekl. To bude tlustý střelo, no. Tady jsou třeba jako kusy, takové podle mě plejco, jako průdušky a tak. Tohle jsou jazyčky. Vypadá to tak. Tam to podle mě budou ty... Samozřejmě tady ten trh je nejživější od rána, protože se tady prodávají čerstvé potraviny. V podstatě vůbec nespí. Lidi to tady připravují všechno už před východem slunce, aby to bylo všechno čerstvé a připravené pro zákazníky, kteří přijdou v brzkých ranních hodinách. Tady můžeme vidět různé pochoutky připravené ke konzumaci. Pravděpodobně z potravin, které tady nakoupili o pár uliček vedle. Tady to vypadá, že se dostáváme do sekce s mořskými plody. Abych pravdu řekl, taky nedokážu úplně identifikovat. Poznám krevety, ale to je asi tak všechno. Koukáme, tady mají nějaký exotický ovoce. Tohle je durian. Durian. Ahoj, maj. My shop durian. Tady to vypadá, že jsme v nějaký sekci už ne úplně s čerstvým masem, tady to jsou spíš nějaký sušený. Nevím ani jak to nazvat, plody, potraviny, všechno možný. Opravdu tady člověk sežene úplně všechno, na co si vzpomene, od čerstvého masa, zeleniny, ovoce, oblečení, až po různý vychytávky třeba k telefonu, cokoliv. Kytky, hotové jídlo, street food, všechno možný. Tady slovo street food nabírám nový level.
Přesně, jak Anička říkala, tady slovo street food nabírá nový level, protože je to doslova na streetu. Prodávají se tady i losy, loterie. S informací, co mám, tak to prodávají lidi, kteří nemají úplně sociální podporu od státu. Údajně by to mělo být tak, že lidi ve starším věku, třeba v důchodovém, dostávají losy, který pak prodávají a vydělávají si tím nějaký peníze. Kdyby někdo věděl, co je ten přesný důvod, tak mi to můžete dát vědět. Možná se pletu. Samozřejmě nevím, jak ty losy přesně fungují, jestli jsou pravý nebo fejkový. Říkali jsme si, že by se vlastně každý mohl natisknout a prodávat pro herní losy a vydělávat na tom hodně peněz. Takže nevím, jak to funguje, většinou to nabízí jenom tajcům, mě to nikdo nikdy ještě nenabízel. Spousta vajíček. Vajíčka. Tady to vypadá, že jsme v sekci živých zvířat. To je... Tady je zváží. Tady skončí jejich život. Bohužel. Otázka je, jestli industriálně zpracované maso u nás v Evropě je lepší nebo horší, protože podmínky tady těch zvířat asi nebudou úplně ideální, ale nedělám si žádný iluze o tom, že industriálně zpracovaný, průmyslově zpracovaný ve velkým bude lepší. Když to vezmu z té druhé stránky, pozitivní na tom je, že tady máte aspoň biokvalitu a víte, že tam nebudou žádný chemikálie přidaný. Jak je tady to maso zdravotně nezávadný, už je dost diskutabilní, protože v Evropě stále máme nějaké určitý normy, které se musí dodržovat, a i když to jsou zvířata z klecových chovů, tak furt jsou nějak určitě jako kontrolovaný oproti tomuhle, kdy to tady koupíš prostě v tomhletom prostoru. Je zajímavý, jak je ten trh obrovský. My si vždycky myslíme, že dojdeme na okraj a pak jako kdyby jsme odemkli novou část mapy neprozkoumanou. Je to fakt obrovský. V tenhle moment jsme si s Aničkou říkali, že je to vlastně hrozně zajímavý, že konečně vidíme nějaké autentické místo a že by nás hrozně zajímal nějaký pohled někoho místního. Takže jsme se rozhodli, že zajdeme do trošku užších uliček a poprosíme nějakou babičku nebo někoho, aby nám řekl něco k životu tady v této oblasti, a takhle to dopadlo. โอเคค่ะตอนนี้อยู่ตลาดคลองเตยค่ะขายของอีสานตามธรรมชาติตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีขายของก็ไม่ดีหากินลำบากมากเลยทุกอย่างของในร้านขายทุกอย่างของอีสานขายทุกอย่างเลยมีผักบัวแล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนเศรษฐกิจไม่ดีขายของยากหากินก็ยากแล้วก็แพงค่ะขอบคุณค่ะ Tak tohle bude z dnešního videa všechno. Od paní jsme si koupili rajčata a zaplatili jsme za ně 5krát tolik, než jsme museli, protože ta paní po mně nic nechtěla a já jsem si ji chtěl aspoň odděčit, takže jsem si od ní něco koupil a zaplatil jsem jí za to víc peněz, tak doufám, že byla ráda. A jo, to je všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli se vám líbilo, tak mi dejte určitě like. Budu moc rád. Je to pro mě motivace udělat další video, protože vím, že se vám to líbí a že to má nějaký smysl.
Kdyby vás cokoliv zajímalo, tak mi to napište do komentářů. Já se na to pokusím odpovědět. Plánuju udělat i nějaký video s otázkama od vás, už jich pár mám. Dejte mi odběr, abyste mohli sledovat moje dobrodružství, moje další cesty a moje zážitky. Já se s váma loučím a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.